No, tak my všichni děláme chyby, děláme fuck upy, ale když poznáme, přiznáváme a akceptujeme, že my jsme, kdo jsme, to úplně jedno, protože jako každý fuck up, co děláme, to prostě jako je nějaký čas jako s tím velký jako hodinky, který jako patří ve smíru, jo. A jako mám vyprávět nějaký opravdový fuck up teď? Jo, aspoň okay. Jeden. OK. Hele, já mám spoustu, ale já bych pro vás vyprávila ten fuck up, co jsem měla, a já jsem to vyměnila na fuck yeah. Lidi tady mi znají, jako znáte mě jako zpěvačka. A když jsem dorazil do Čech, nebyla jsem zpěvačka. Jsem měla spoustu práce, když jsem ještě byla v Americe, jsem pracovala, říkáme Human Services. A já jsem dělala práci, která pomáhala děti mezi 12 a 17, které utekly domů nebo měly problémy domů s rodičema. Prostě takový dětský domov nebo něco, který pomáhala děti s jejich fuck-upem. A přijela jsem do Prahy a mluvila jsem česky ještě hůř než dneska. A nemohla jsem pokračovat s takovým práce. Tak jsem našla práci jako sevírka. Taky jsem pracovala jako vychovatelka v mezinárodní škole. A mezi tím pořád jsem vždycky zpívala. Vše pro mě zpěv byl vždycky jenom koníček. A když jsem dorazila tady, Češi koukali na mě, se ptali, odkud jsem. Já jsem Američanka, já říkám, jo, já jsem z New Yorku, ale New York je velký stát, velký jakoby celý Česka. Jenže lidi ani jako v New York neví, že jako existuje víc než New York City. A já pocházím z malé město, spíš vesnice, na začátek Catskill hory. A tak jsem v podstatě vesničanka. A tohle vesničanka nemluvila česky, tak musel jsem dělat něco jiný. Ale když jsem řekl New York, a mála na basket, ale asi to bude zpěvačka. Je černá a nehraje basket. No, basket nehraju, nikdy nebudu, a zpěv byl jenom koníček. A já jsem furt hledala, jako, co budu dělat, jak budu pomoct, já mám ráda pomoc, protože to znamená, že můžu mluvit, asi poznali jste už, jsem kecka, že jako, co můžu dělat. A jeden den jsem, jak poslední jakoby day job, co jsem měla. Jsem pracovala v mezinárodní škole v Praze, jako americký školu nějak. A řekli, hele, nepřijď do práce. A to byl pondělí. Že byl nějaký takový, prostě nerozuměli jsme moc. Já s paní učitelkou a já jako paní vykvatelka. Že já jsem byla víc zabavnější a Ne, jako fakt, jako v, no, jako jak jsem malá, ty děti jako prostě jako nebojí se a jako cítí jako v pohodlí se mnou. A ona asi se bála, jako že ztratí její, já nevím, jak to říká? No, díky moc. Autorita, a pak jako, OK, tak zavolej zítra, něco říkáme. A celý týden. Ne, dneska ne. Pak až pátek, neděli odpoledne, ze školy mi volají a říká, sorry, ona je učitelka a ty seš jenom ta vykovatelka. A ona už s tebou nechtě pracovat. Tedy bylo na jednu stranu dobrý, protože jsem taky nechtěla s nima pracovat, protože jako nebyla, ne, jako byla jako jiný krevní skupina. A tak neděli řekne přijít, podepsala mi ty papíry a těko darada. Tak dorazila jsem, jako čekala jsem na svoji padáka, ale jsem dostala trošku jako zlatý, protože neměli důvod mi dát jako, jak to říká, prostě jako pryč s tebou. Tak museli mi zaplatit 3 měsíce dopředu. A to bylo, kamarády, to bylo v roce 2000, když ještě byl silný americký dolar. A oni mě zaplatili v dolarách. Tak dali mi 3 měsíce a já jsem jako, OK, tak nevím, já budu dělat nějaký prázdniny, dovoleno,
a jako zjistím, co budu dělat, protože nechtěla jsem zpátky do Ameriky. A pondělí ráno mi volal první manažer kapela Monkey Business. Ahoj, co děláš? No, docela nic. No, protože já jsem manažer té nové kapela, se jmenuje Monkey Business, pojď do kanceláře, jako budeme domluvit všechno. Tak jdu, pustím je písnička My Friends. A já nevím, jestli jste to slyšelo, ale jak Matěj Rupert tam zpívá jako Standing on the Boston. A jako, no, ten nový super, bude největší hit, zpívá je v angličtině a pustili mi tohle. A jako, ty brdo. No, jo, hele, akorát kluci už dělali desku a potřebují další víc hlasy jako na ty koncertě. A pak jako bude turné teď od tak jako začátek březnu do konciho květnu. A jako super, to jsou práce, jako ještě mám peníze na účtu, budu ještě mít čas jako vymyslet, co budu dělat. Ale jsem byla tak strašně smutná s tím, že jako jsem dostala padáka, i když to bylo zlatý. Protože ne, protože jako já opravdu a dodnes miluju pracovat s dětma nebo jako mít nějaký práce v nějakým způsobem, kde můžu pomáhat. A pak jsem myslel, že budu dělat jenom turné s nima. A pak Štík, po 16 let, jako jsem řekl, hele, kluci, ten turné bylo dost dlouho. A já budu zkoušet něco jiný. A oni, ale nemůžete odkázat. Nikam nejdu, já jsem jako dítě, které odstěhuju z domu rodiče, ne? Přijdu zpátky na svátky, oslavy, narozeniny, cokoliv. Ale byla ten věc, že když jsem ztratila ten práci, nevěděla jsem vůbec, co budu dělat. A to bylo docela velký fuck up. Protože jsem tady byla cizinka, nematurovala jsem z univerzity, neměla jsem žádný papír, který říká, Tonya Graves je expert na tohle. A jediné, co jsem měla, bylo hlas. To je takový věc, jako otevřím pusu a lidi jako věří, že umím zpívat a nepotřebuji nějaký diplom nebo nic na tohle. A navíc jsem byla černouška z Ameriky. A to fungovalo docela dobrý pro spoustu muzikantů, protože zpívala jsem hodně z bluesmany a takový, který jako, když je tam černok, je to autenticky. A se smějete, ale vzpomínám, když mi bylo 8 let, máma a táta mi seděli, hele, Toníčko, ne, neřekli Toníčka, protože jsem Toníčka od té doby, jak jsem tady. Ale Tonio, poslouchej, ty už máš 2 černí body v životě. A já jako 8, jako co se jde tady? No, jsi černá a jsi žena. Ale jako se smějete, ale jako třeba v Americe jako fakt to jsou 2 černí body, nebo pointy, nebo as they said, 2 black marks. Jako máma, táta, každý mi dal jako nějaký citron a já jsem dělala citronáda. Já jsem stěhovala do země, kde náhodou, že já jsem černá a žena, pro mě funguje. A nejenom funguje pro mě, ale můžu to pomáhat, používat, pomáhat lidi nebo věci, které jako jsou blízko moje srdce. A taky jsem tvrdá hlava. A když někdo mi říká, že něco nemůžu dělat, já jsem taková, hold my beer, I will show you just how good I can do that. No, tak to bylo před 18 let, než jsem začala být zpěváčka pro Monkey Business. Teď už s nima nejspívám, ale mám svoji kapelu a jsem tak schopná, že můžu potkat s klukama před čistěřinou a jako hrají moji. Tak hráli to skvělí kluci, jako děkuju moc, jako hrají moje písničky, jako a můžu být tady s váma. A já myslím, že člověk může být tak šťastný, jak rozhodně. Tak to znamená, můžete dělat jakkoliv fuck-upy vůbec, protože nikdy není později začínat znovu. Vždycky máme šance zkoušet znovu a dělat lepší. Že jako to není, jak to řekni, failure v češtině. To není chyba, to je lesson? To je lekce. Není chyba, ale lekce.
Protože když něco naučíme s tím chyby, co děláme, tak to známe líp a poznáme líp příště. Tak když taková malalinka černoška z Ameriky může přijít do České republiky, a řekli, já řeknu ještě jedno fuck up, ale to je krátký. To bylo jako fakt fuck up. Já jsem byla pozvána, protože jako, jak mám ráda pomáhat, jako pomáhám z Avon. Můžu to tady říct, Avon? Není televize. Ne, jako značky, jako jo. Já jsem ambasadorka pro Avon Pochod, protože jako bojujeme proti rakovina prsa, který je jako velmi dobrý věc, ale já prostě pomáhám kdekoliv můžu. Že fakt opravdu myslím, že musíme si pomáhat. A já jsem dorazila tady jako na prázdniny, já jsem tady po 23 let a mám radost, když můžu pomáhat. A někdo mi volal, bylo takový Ladies Day pro český baseball tým, který jako americký, to je náš sport. A ten celý den byl udělaný vydělat peníze pro nějaký rodinu, který měl malý klapeček z rakovinu. A mi volali, hele Tony, nespíváš nám hymnu? No jo, jasně, ale to je americký sport, že jo? A já čekám na americkou hymnu. Jenže den předtím vidím na Facebook, dámy a pánové, přijďte zítra na Ladies Day. To bude super akce a když chcete slyšet Tony Graves zpívat českou hymnu, a já, oh Houston, we have a problem. Tak jsem volala tam jako, ahoj Honzo, ale já neumím slova, já umím jenom, kde je domov moje a země Česka domov moje. Jako ty věci mezi tím jako ještě nevím, ještě neznám. No. Tak, ok, tak fajn, tak něco vymyslím. Zavěšené a zvolá zpátky. Jako, jo, hele, já mám nápad. Co? Hele, myslíš, že to bude jako tak úplně trápný, když mám tam ty texty jako na papír? No, jako možná jako můžeme to dát jako nějaký desky a nikdo neví jako co tam. Hele, bude v pohodě. A já stejný stresovaná. A volá kamarádka, jako, co děláš dneska? No, akorát budu muset naučit českou hymnu, že jo? Jak? No, protože neznám ty slova a já musím to zpívat zítra na nějaké charitativní akce. A já nechci dělat trápas, jako, dadada. Hele, neboj se, pojď, já ti naučím. Tak jdu za níma, sedeme celý večer, koukáme jako na karaoke verze české hymnu. A musím říct, že kamarádka jako fakt, jako pš, jenže ona je z Kazachstán. Je to fakt. Ona je z Kazachstán. A mi naučila český hymnu. A všechno bylo v pohodě, ale jako fakt dodnes, a to bylo jako jenom asi před 14 dní, ale dodnes mám pořád problém s tím, jako sadě, skvěje se, jaro, květ, jako to nikdy není vzpomínám, jak to zpívat, jako s tím správně, jako rytmus, jo. A jdu tam a dobrý den, dámy a pánové, je moje veliký ctí být tady s váma dneska a zpívám poprvé českou hymnu. A nedělám žádný chyby, doufám, že nevadí, že mám to tady na papír. A jo? A všichni, jo. No tak stojí, jako to je hymnu, že jo? No, tak všichni stojí a já začínám. Den domů můj, všechno fajn, jo? A pak dorazíme v sadě, no, ani nemůžu jako mluvit to. A samozřejmě tohle jsem dělala největší fuck up. Pak jsem řekla, ups, a pak jsem pokračovala se. Natáčila si to, no. Ale jako, to je jako, ale to je, co musíme dělat s fuck upem, jo. Musíme jako prostě keep calm and carry on, jo. Jako já jsem studovala herectví, the show must always go on, show must go on. A většiny lidi neví, že jsi dělal nějaký fuck up, když to nepřizná. Tak moje rádu je, dělej jakkoliv fuck-upy můžete, nebo jako se stane. Protože to není žádný
není ostuda. Jako občas je, jako s tím hymnou to bylo ostuda. Ale není ostudu, protože když naučíme jsme něco, když máme ten lekce ze naší chyby, je to dobrý mít fuck-upy. A jsem ráda, že jako můžu tady být. Byla jsem tady pozván na ten fuck-up night, protože dělala jsem spoustu a tuším, že budu dělat ještě víc. A je mi už 48. Ale... Oh! No, to byl fuck-up, kámo. Jak myslíš? Oh! No jo. Ale já jsem docela kecka a když někdo mi nebere ten mikrofon, já budu tady celý večer. Hele, děkuju za pozornost a nikdy nejse bojí fuck up, protože takhle naučíme a děláme lepší svět. Že jo? Tak děkuju. Díky. To nejdeš.